Jedem, Kučerka! Pojď, Jičko, co jsi bombony? Pokud přijde. Sako, sako. Díky. Dobře, dobře, dává. Hudár, Bruno Marsova. Dobrý, jo, včera v těch mojich kauzách máme tady ty bombony? Geniální, jo, to myslím, že je. Sorry. Levá, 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 seš tam, jo, jo, radí. Zadek, zadek! Pojď, pojď, pojď! Udaj! Máj problém! Nevadí, nevadí! Dobře, dobře, dobře! Jel do dřív, tam musíš být, jo, chvilku! Pojďte, pojďte! A proč tě nejvíc učili? Dneska nejsem takový, ale... Dobře, volkaný! Volej, volej, pojď! Jada! Jsi za volo! Takhle furt!
Pojď, pojď! Dobře, Makar. Dobře, Makar. Dobře! To je koule! Výborně, teď chytneme, jo? Pojď,
vyhrajem, jo? Na mrdá. Čaprenka, pojďte! Paráda! Yeah!
vole. Řečovka! Vezdi, vezdi,
trezerem tu Antuku! Vesky hlavně. Hej, hej, hej! Jsem a viděl jsem je, ne? Tak tam konverzovali o tom, že bude trénink a pak už ne? Aha, no tak to už jsem nestihl. Tak to si to vystihl, no nemáte kdo holí co stejně. Utek! Pojď, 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 pojď,
stačí, stačí. Pojď! Taky dále! Hledám! Mám? Vídeček, pojď. Jste trpělivé, jo? Trpělivé. Čapte. Hezky! Signálem, ty vole. Leta ho tady cvičej, kusy, ty vole. Dobře, budu, vole. Dobře.